odpoledne se parket kulturního domu v Prušankách proměnil na palouček u lesa, což bylo tématem dětského karnevalu, který má v Prušankách velkou tradici. Vítány tedy byly rozmanité masky rostlin, zvířátek, dřevin, lesních mušičků a víl, ale jelikož je fantazie dětí a jejich rodičů nezměrná, mohli jste zde potkat kromě již zmíněných masek také Lego, mnohé komiksové hrdiny, čerty a také jeden vánoční stromeček. Představila byste nám prosím pořadatelé akce? Junák Mikulčice, jsou to skauti, pod které vlastně spadá několik vesnic, jako jsou Mikulčice, Prušánky, Moravská Nová Ves nebo Lužice. Kolikátý je to ročník této akce? Vůbec netuším, už mě to splývá, ale takový dobrý 10.12. Takže už se dá říct, že je to tradiční akce. Je to tradiční akce, je to vlastně, dá se říct, jediný karneval tady v Prušánkách, co pořádáme. Jinak pořádáme v každé vesnici jednou za rok tento dětský karneval. Scouting učí děti rozvíjet se a růst v mnoha oborech a směrech a také najít si nové kamarády. Také Barbora Ivičicová zde měla pomocníky z řad scoutů, kteří se spolu s ní starali o to, aby se tu děti pobavili, zatančili si a zasoutěžili. Velmi pestrý. Máme tradiční hry, které jsou každý rok, která tady už byla jednou, byla to židličková. Máme přichystané balonky pro děti, pak tam máme hru s rodiči, která bude za chvíli. Jinak v Prušánkách máme tombolu, která je velmi oblíbená a samozřejmě jsou tu diplomy za nejhezčí masky a nejlepší tanečníky. Pořadatelé si pro děti připravili nejen bohatou nabídku soutěží a tance, ale také občerstvení v podobě cukrárny, rozmanitou tombolu a trampolínu, na které se děti vyřádili a vyskákali. Kromě toho, že se tu děti náramně pobavili, odnesli si za každou soutěž sladkou odměnu. Vystoupení jsme sehnali letos, je to zumba tady ze základní školy, je to zumba s Hankou tady z Prušánek. Soutěže? Židličkovaná. A co máš dneska na sobě? Jaký kostým to jsi vyrábila sama? Nevyrábila, mě pomohla mamka a je to kostým Muchomurka. Ty už tady někdy byl? Jo, minulý rok. A co se ti nejvíc líbí? Jaké soutěže? Tombola. Nejvíc tombola? Co bys chtěl vyhrát? Ten domino. Líbí se mi to hodně dnes. A co se ti nejvíc líbilo? Jaké soutěže se ti nejvíc líbily? Mně se ty nejvíc líbily, jak se malovalo na obličeji. A ty už tady někdy byla? Jo, hodněkrát. A tancuješ ráda? Jo. Co vás nejvíc bavilo? Tančení. A byla nějaká soutěž, která vás bavila nejvíc? Ta židličková, jak jsme se sedali. Máte moc krásné kostýmy, to jste si vyráběli sami? Já tak na půl. Já ne. A řekněte nám, za co jdete? Já za zvonilku. Za kočku. Máš moc hezký kostým, řekneš nám, za co jdeš? No, tak mamka se na tom šila. A už ho mám dlouho. Tento karneval je co do počtu dětí a rodičů velmi zajímavý a je tady hodně lidí. Máme tady asi 80 masek a 200 rodičů. Zábavným podvečerem jako již každoročně hudebně provázel DJ Ludík Ptáček, který zkušeně mixoval oblíbené dětské písničky, jež dovedly malé účastníky karnevalu a jejich rodiče až do jeho slavnostního konce. Zlatým hřebem podvečera, na který se mnohé děti těšily nejvíce, bylo vyhlášení tomboly a děti si tak rozebrali vytoužené dary v podobě hraček a sladkostí. Pořadatelé také odměnili vynalézavost a tvořivost a rozdali diplomy za nejlepší masky. V kategorii mladších dětí byly oceněny následující masky. Lékárnice Anetka, čarodějnice Bátka a Lego Dominik. Ze starších dětí se nejvíce líbily masky neandertálkyně Aničky, Muchomurky Elišky a Černošky Nikol. Absolutně nejrozkošnější maskou karnevalu se stala jahůdka Elenka Vašíčková.
Taneční kreace, které na parketu nejvíce zaujaly, prováděly Beruška Justýnka, Bílá Anička a princezna Lucinka.